Teď si zkusíme, jak ovládáte dopravní předpisy. Jakou rychlostí je povoleno jet v uvedené situaci 50 metrů od přejezdu? Za A nejvýše 20 km za hodinu. Za B nejvýše 30 km za hodinu. Nebo za C nejvýše 50 km za hodinu. Tam, kde nesvítí přerušované světlo bílé barvy, je řidič povinen jet maximální rychlostí 30 km za hodinu, už od vzdálenosti 50 metrů od přejezdu. Správná odpověď je za B.